Tohle je zajímavá věc, která mě velmi zaujala. To je totiž každoroční soutěž, nebo vlastně nepřetržitá soutěž v rámci toho, kdo vytvoří rekord o nejdelší větu složenou jen ze souhlásek. A eviduje to vždycky Pelhřimovské muzeum rekordů. A současný rekord vytvořil pan Ivan Rilich z Frimburku, který vymyslel tuto větu. Poslouchejte pečlivě, je to zatím v Česku nejdelší věta složená jen ze souhlásek. Škrt plch z mlh brd, pln skvrn z mrv, prv hrd z cvrnkl z brd, skrz trs chrb, vkrz vrb, ml smrch srn, čtvrt hrst zrn. To by stačilo.